Vyhnání však neprobíhalo vždy tak poklidně, jak nasvědčují tyto záběry. Československé úřady obviňovaly Němce ze všeho možného. Když v Ústí nad Labem vybuchl muniční sklad, všechny prsty ihned ukázaly na Němce. Vypukla davová hysterie. O život přišlo 100 lidí. Lynčování Němců bylo na denním pořádku. Nedaleko Prahy natáčel amatérský filmař na 8mm kameru. Zachytil civilisty nahnané k okraji silnice. Podobně byly popraveny tisíce Němců. Jeden československý student přiznal, drželi jsme hubu, tak jako předtím celé Německo. Republiku museli opustit víc než 2 miliony obyvatel německého původu. Po tisíci letech poprvé je naše území zbaveno Němců a také naposledy. Naposledy, protože Němci se k nám už nikdy nevrátí.